Takže já vás zdravím. Pro ty, co mě neznají, jmenuji se Lipso. A dneska si ukážeme, jak přežít v divočině. Cože? Tebe to jako nezajímá? Jako tebe to fakt opravdu nezajímá? No tak to seš na omylu, kamaráde. Tebe by to mělo zrovna zajímat, jako. Protože kdyby se měl kuráž zvednout tu svoji prdel z toho domova a jít třeba do lesa, tak by se samozřejmě i ztratil, že jo? Protože jako bez wifiny, KFCčka a kondomů. Věř mi, je to boj. Takže do dnešního dílu jsme si pozvali speciálního člověka, Homo Svak Gelouše. Prosím tě, pojď sem. Já vás zdravím, především si poděkovat, že jsem byl pozván do dnešního dílu a co na mě tak ukáš? Já čumím, za 5 vteřin jsi zabil medvěda a stáhl si ho z kůže. Ne, to ne, to mi dal maminka a já jsem říkal, že budu přespávat venku, že jo. Nechtěla by mi byla zima, tak... Takže jsme zpátky a začneme tady s první lekcí. Takže co uděláš první, když se ztratíš v lese? Budu hledat sever. Ano, počkat, co? Proč? Protože 6 km 20 je můj barák. Jako, kam? Tak ty to žádným případě. Co to jako žádný navigace. Dejte mi tak žádný telefony. To si ze mě dělá... Ale já to lovím pokémony. Takže teď vážně. Víš, že se ztratil v divočině a musíš tam přespat. Co uděláš? Postavím sluneční hodiny. Můžeš mi říct, k čemu ti budou sluneční hodiny, když jsme v lese, kde je všude stín? Tak můžeme pokácet stromy, ne? Proč? Přece aby mohl postavit ty sluneční hodiny, ne? Ty vole, hej, tohle už si postavíš. Ne, počkej. Takže už jsem tady poučil Frantu. První, co uděláme, je, že si postavíme přístřešek. Nože, může se dát do toho. Fuck! Můžeš mi říct, co to kurva děláš? Máš tady přežít, ne se zabít. Já jsem to viděl v Minecraft tutoriálu. Takže já vás zase vítám zpátky, jo. S tím debilem, já vám řeknu to, co uvidíte. Neukazujte dětem. Pane, už jsem postavil to, už jsem postavil přístřešek. Pojďte se kouknout. Nechcete to vidět, jdete tam cenzuru. Tak co říkáte, šéfe? Dobrý, ne? Vám se nelíbí? Můžeme prosím tě říct, jak se do prdele do tohohle vejdeš? Nic si tam ani nevejde moje! Takže je čas na druhou lekci. A v té si ukážeme, co to má znamenat jako. Já jsem ti prostě chtěl koupit kytičku, jenom jíž zesrat. Co on tady dělá? To víte, já jsem rozdělal oheň, aby mě vystupovala podle kouře. Ty jo. Tak teď jsi mě hodně překvapil. A uhasil to dobře? Ne, proč? No proč myslíš, že jsi mě tě sem pozval? Ne. No jo. Ale jo. Dobrý, to by stačilo. Tak. A dobrý, a buďte od sebe. Ne. Neznáte se ani den! Takže druhá lekce. Musíte správně rozdělat oheň. Může mi prosím tě říct, co se tě na tý množírně líbí? Nechtěla bys jít spíš se mnou na... Sušené mléko? Ale mně se líbí. Můžeš mi prosím tě říct, co tam děláš? Jako nenapadlo tě třeba nejdřív rozdělat ten oheň, než do něj začneš foukat? Jako to jsi tak teplej, že prostě to... Rozděláš svým teplým dechem? Hlavička. Hele, je pryč. Máme soukromí? Jdeme na to. A bereš prášky? Proč bych chtěl mě brát prášky? Já myslela, že v našem vztahu jsi ty holka. Jsi krám. Dělal jsem už hodně prostě dílů, jo? A potkal jsem hodně lidí. Hodně fakt jakože někdy to, ale tohle! Je už fakt, jakože extrém, jakože tohle, já už nevím, co to znamená. Takže, aby mi nebyla večer zima, no, tak myslím, že no.